to mluv. Na cestě do Chorvatska. Za prvé, nesmí chybět patránka. Ok, tak to bude roztřesený. Pak tady mám nerc. Oponik. Sveplatí. A veme se. Co to jmenuje polystyrén. Ale jakoby nevím. Pak tady mám bebečka, ale ty nevytáhnu, protože na tom něco je. Mám tam jablko, mango, vodu, tady mám džus. A krabici zápitkou. To je všechno. Hodně dobrý. To je všechno. Ok. Teď já? Nabíječka, která nefunguje. Úplně geniální věc. Potom kelímek, když byste chtěli prostě se napustit vodu, tak můžete. Takový skleněný pohár. Potom sáček, který se rozsvědal. Bagety. Hodně baget. Jo, hodně baget. Potom další jídlo. Co to je? Bábovka. Můžeš udělat detailní záběr. Potom krabice od nabíječky, kterou už jsem použila, ale momentálně nejde. Sušenky. Nějaký barvy. Hřeben. Jaké barvy? Jaké barvy? Barvy, které jsem podělala ze školy. Které jsem chtěla vrátit, ale bohužel jsem to nestihla, protože jsem to nevěděla. Takže jsou to prostě barvy. Určitě nutná věc do Chorvatska. Jo. Teď se nacházíme v budovách hlavního nádraží a jedeme do Chorvatska a má to asi tak 10 hodin zpoždění, takže je to hodně zajímavé. A teď tady sedíme a pijeme kafe, které už nemám, ale a tak. A všem je to tady extrémně baví. Představ se. Okay, zdravím a říkal, Jak se jmenuješ? Jsem Majda a jdeme do Chorvatska. Dobrý den. Mega všem z regionu. Yes. Já jsem Leontina a strašně se těším do Chorvatska. Já jsem Šimon. Já jsem Bětka. Ahoj. Tohle je Zuzka, můžete ji znát z minulého vlogu. Velmi se těší na cestu do Chorvatska. A zrovna si velmi užívá tuto čekárnu, která je velmi výhodná. Můžete zde dostat kafe nebo vodu. Ale kafe mají dobré. Jo, doporučujeme. Jak bys ohodnotila tohle kafe? 10 z 10. Když tady Velmi dobrá fotka, to je hodně vzpomínkový. To je Egypt. No jo. Nevím, jestli to má... Můžete se těšit taky na vlog z Egypta. Jo no. Víš, s kamarádkou Kač. Natkou. Okay, takže zrovna jsme někde uprostřed Brna, asi jsme se ztratili. Jo, aby jsme to rozvedli. Tak jsme omylem nějak šli do Vaňkovky a teď jsme se nějak ztratili. A omylem jsem si koupila ty vole čepku, kterou jsem nechtěla, ale jakože je tam prostě Hope Club, což je hodně dobrý, prostě naděje, chápete? Musíte mít naději, proč ty vole. A takže tak. A teď se snažíme najít cestu zpátky, ale zatím jsme ji nenašli a doufám, že ji najdeme, protože jakože reálně teď jdeme někam do prdele. Ty tady nějaký lidi prostě se na nás otáčí a doufám, že nás nikdo nezabije. Kde to jsme? Ty jsme v nějakým mostě. Prosím, můžete nám někdo říct správnou cestu? Já tam nejdu. Ok, jdem tam. Jo, už jsme tady, už jsme u auto. Jo, my jsme asi našli správnou cestu. Ok. Tak jdeme dál. Řekni, co jsi koupila.
mám zase plavky, které jsem si taky nechtěla původně koupit, ale to jsem další peníze. Je taky. Ale vyhrála jsem žádné nemám. šiltovku zdarma, protože mi se si koupila novou. Jo no, to se docela vyplatí. Chtěla jsem si koupit mega pěkné kalhoty, ale nekoupila jsem si je, protože nemám peníze. A ne, prosím, neřvi na mě. A už prostě nemám peníze, takže jsem se nemohla koupit. Koupili jsme si banány v Albertě, protože 17 korun. za 17 korun ve slevě doporučujeme. V Bile neměli banány, chápete to? Jak se to může prostě stát? Je to vůbec nechápu, jak se to mohlo stát. Takže jsme si koupili banány za 17 korun. A jsou 4 a vybrali jsme ty největší a nejzelenější, abychom měli i na zítřek, takže tak. Jedem na výlet! Kdybych asi vyskočila, tak bych tam třeba spadla. Máš radost jít s náma na výlet? Ještě uvidím. Takže stala se taková nemilá věc. Náš úžasný vlak, doporučujeme 10 z 10, nás bezdůvodně vyhodil všechny lidi Ogulinu, někde prostě v Chorvatsku. A museli jsme nastoupit na autobus, ano. Byla v něm hrozná kosa. A teď je tam zase náštěvnutí, protože přestala fungovat klimatizace. Teďka máme tady jako pauzu, přestávku na benzínce, takže tak. Život je fakt super. Ta cesta je hrozně trnitá a není tak pohodlná jako RegioJetu. Ano. A tak. Takže se ozveme potom, až dojedeme, třeba dojedeme a možná ne. Takže to. Jo, a ti Chorvati neumí anglicky, co říkám. Neumí ani nějak. Umí chorvatsky a my chorvatsky neumíme. Takže Takže zrovna jdeme k moři. Zrovna jsme se vybalili. Hello guys, opět se ozývám z budoucnosti, jelikož teď je rok 2024 a vlog jsme natáčeli v roce 2022, což snad nevadí, ale tak aspoň, že vyjde, ne, musím být pozitivní, ale chtěla jsem jenom říct, že když jsme byli u toho balení, tak vám sem hodím záběr našeho Airbnb touru, akorát, nevím, kdo to natáčel, ale nic moc teda, tak snad z toho vyčtete něco, ale ujistím vás, že jsme měli krásný byteček, s krásnou koupelnou, s úžasným záchodkem a božím balkónem s grillem, který jsme nepoužili, úplně nejlepší obývák s Netflixem, takže všechno bylo on top, akorát z toho videa to tak nevypadá. Takže doufám, že si vlog užijete, nebo už si ho užíváte a prozatím to bude všechno, takže tak snad se vám už nebudou se hlásit a tak, bye! Tak. A teď se snažíme najít cestu k moři, akorát, že nevím, jestli ji najdeme, ale to nevadí. A nevím, jestli... Já myslím, že třeba uteče. Ona utekla. Chtěla jsem natočit kočku, ale ona utekla. A jsem už i pryč. Ona je pod tím, tak já ji nechám být. No nic. No takže jdeme dál. Je, hele, další kočka. to bude třeba mamka. Ozýváme se vám zase z Chorvatska, teď je úterý a jdeme zrovna na pláž. A teď jsme tady u tohohle přístavu a je to tady mega pěkné, úplně prostě jsou tady lodě všude. A cyklista. A potom půjdeme domů, uděláme si oběd.
Jo, ale jakože myslím, že tam dojdeme a hlavně je to úplně hezké. Prostě moře, Češi na dovolené v Chorvatsku. Tradice. A tak. Takže se vám ozveme potom. Jo, běžte. No. Jenom jsem chtěla říct, že jsme nějak vlogovali, nevlogovali, takže jak jsem říkala, že doufám, že už nebudu muset do toho vstupovat, tak asi ještě párkrát budu muset, protože, no, jak to říct, prostě jsme moc nenatáčeli a zase nám to byla škoda, že to prostě z toho neudělat video, protože jakože jsme nenatáčeli, ale jakože nenatáčeli, chápeme se. No a zrovna tady jsme nenatáčeli, takže jenom jsem chtěla říct, že jsme, potom co jsme byli na pláži, skoro celý den vlastně, jestli se to pamatuju dobře, tak jsme pak se vrátili domů, tam jsme se napapali, myslím, že jsem měla tortilu s vajíčkem a se zeleninou. Myslím, že ostatní taky, ale vůbec si to nepamatuju, guys. A pak jsme se, my 3 děvčata, vydali do města. To vidíte v následujících záběrech a Leuška a Šimonek byli doma, I guess. Hej, je to 2 roky, ale whatever. A naše bětuška, tak ta, myslím, že jí nějak nebylo jí dobře, takže zůstala s těma 2 doma, což nechápu, ale jakože, jak se mohlo stát, ale pojďme pokračovat. Skončili jsme tam, že jsme šli do centra Splitu, že jo, takže pak jsme se vlastně k večeru někdy, no možná tak noci, vrátili zpátky domů, vyspinkali jsme se a další den jsme se vydali do Trogiru, což je malé městečko, možná ne zase tak malé, ale prostě takové cute, historické městečko. A tam jsme se vydali všichni, jo, a tady ráno jsem objevila Hannah Montana hrníček, která jsem byla úplně nejšťastnější, udělala jsem si do něho čaj. Takže jsem se musela pochlubit a tady už se připravujeme na jízdu autobusem a čekáme na něj. Mimochodem v Chorvatsku jezdí ty autobusy úplně random, takže jestli tam někdy budete, a no v Chorvatsku ve Splitu teda, jestli tam někdy budete, tak moc na to nespoléhejte. Takže tak, pačko! Takže další den, zrovna jsme v Trogiru a teď zrovna jdeme hledat pláž a asi půjdeme někam na nějaké památky a tak. Zrovna jsme vylezli nahoru na věž a celkem hezký výhled. Můžu říct své dojmy z cesty. Je to tady hrozně hezké, doporučuji si tady udělat nádherný výhled. Jo no, to jsem z 10. Určitě. Skvělé. A teď hledáme nějaký Cipico Palace. To se jmenuje Cipico. Však to jsme hledali přesně. Tak další den jsme se vydali na tour ostrovů speedboatem. Tenhle výlet jsme naplánovali na poslední chvíli úplně spontánně. Původně jsme chtěli jet na zipline, myslím, ale bylo to vyprodaný a nevím, bylo to nějaký složitější, takže jsme se rozhodli pro tohle a nakonec shodli jsme se všichni, že to byl nejlepší den. Celá dovolené, že jsme si to hrozně užili a určitě doporučujeme si dát takový okruh. A jeli jsme teda na té lodi, nás bylo celkem 6 a jako bylo to fajn, ten řidič byl hrozně přátelský, jmenoval se Marcel, myslím. I'm not sure.
No nevadí, každopádně jsem ještě chtěla říct, že taky disclaimer, že tam vůbec skoro nejde nic slyšet, jenom hučení větru, tak snad z toho budete mít nějaký požitek. A doufám, že si tyto záběry taky užijete. Jej! Takže jak můžete vidět, tak po celodenním výletu jsme se vraceli zase zpátky domů. Autobusem, tady na fotce můžete vidět mě a Bětku. Celý všichni jsme vysmátí, ale tady můžete vidět, že jsme úplně vyřízení, vyčerpaní, úplně done. Každopádně, i přesto nám to nestačilo a myslím, že po večeři jsme se vydali zase do města, do centra Splitu. Tady máte random záběry. No, jeden záběr, protože už, nevím, moc jsme nenatáčeli. Ale chtěla jsem říct, že ten první nebo druhý den, jak jsme šli do toho centra, jak jsem vám říkala, že jsme šli 3 holky, tak jak jsme šli zpátky na ubytko, tak nám ujel poslední autobus. Story tam trošku ujel nám prostě poslední autobus, protože nevím, bylo třeba 12 něco a poslední jel ve 12. Takže jsme se rozhodli jet taxíkem a tam jsme se skamarádili s panem taxikářem, který nám řekl, že náhodou, jestli tady nejsme kvůli festiáku, který se tam koná, nevím, 5denní, 3denní, nevím. No a my, že ne, že jsme tu jenom jako parta kámošů na dovolené a on, že musíte užívat, dokud jste mladí. To mládí vám uteče tak rychle, že vůbec si toho nepovšimnete. Nevím, pak jsme ráno viděli na ulici různý plakáty, že tam bude Marshmello, myslím, že Martin Garrix a další. Tak jsme si řekli, proč ne, a opět jsme spontánně vyrazili. Takže co to vlastně má společnost s tohle fotkou? Chtěla jsem jenom říct, že jsme šli po ulici a nějaká paní tam prodávala ouška, tak jsme si řekli, že si je vezmeme na ten festiák, nakonec jsme si je stejně nevzali. But like, nevadí. Aspoň jsme měli suvenýry na dobu. Takže tak. Další část vlogu. Aha, tak očí znova. Teď to uděláme to. V Národním parku Krka. Yes. A je to tady velmi hezké. Velmi hezké. Řekni, Zuzko, své dojmy. Je to tady moc krásné. Kolik čas? Já za ty peníze to stojí. Jo. Je to velmi výhodné. Vidíte vodopády. Ale tady se jeden je, musíme natočit.
Ok, zrovna jdeme na festival Ultra a nestíháme bus. Pak. Ok. Jede nám autobus. Ale jinak tu máme fakt hezký outfity. A potřebujeme najít peníze. Já jsem si vyvrtla nohu, kurva. Ale to nevadí. Ještě vás mi to prosím. Je to mega shine. A tak. Sluneční brýle. Hello. Reálně to je v pohodě dětská. Chtěli jsme to. Takže vítejte v dnešního vlogu. Zrovna si natočila něco z toho? Jo, jak jsme nastupovali do autobusu, pak jsem zapomněla natočit ten zbytek. Takže teď jsme se vrátili a docela nám pořád drží ty zbytky. Sice na jednom oku to mám tak 10krát více než na tom druhém, ale to vůbec nevadí. A vypadám, jak kdybych měla monokla. To nevadí. A můžeš taky pohodnotit svoje make-up zbytek. Moc kvalitní vydržel z DM. Velmi, tady to mám, jak kdybych si to kydla třeba tak prostě tunu a tady třeba to vůbec nemám. Víš, půjdu jsem do pekárny, to je to lepší a levnější. Pečivo, chleba 4 rohlíky. Teď půjde pečivo, chleba 4 rohlíky. 2000 years later. Pečivo, chleba 4 rohlíky. Tomu se jak dětský kola 4 rohlíky. Yeah. Say yes to me. Say yes to me. Kámo, tam to není, to bylo tak nádherné. Kde to je? Já bych vysadila v Rijece. Mě? Taky. To bylo teda hodně přes čas. Come on, ne. Na to, tam je hrozně málo místa na nohy. No, hello guys, teď mě vidíte a nechci, abyste mě viděli, protože jakoby vypadám tak, jak vypadám. No, chtěla jsem jenom říct, oh help me, please, help me, Míšo, příště si to stříháš ty. No.